Dobrý večer, milí televizní diváci. Dnes máme první prosincové pondělí a tak mi dovolte, abych vás přivítal u pravidelného losování hry Sazka Mobil Šance. Ano, před námi je vlastně poslední losování letošního roku a tak doufám, že vylosujeme vaše šťastná čísla a vy vyhrajete hodně peněz. Letos už máme 18 výherců jackpotu, kteří si mezi sebou rozdělili částku přes 3,5 milionu korun. V listopadu si jackpot odnesli hned dva výherci s celkovou částkou 367 tisíc korun. Proto dnes budeme hrát o jackpot v základní výši 250 000 korun, což jsou taky pěkné peníze, a samozřejmě o výhry na dalších pořadích. Vstoupit do hry je opravdu snadné a pokud jste to neudělali do dneška, pak máte další příležitost vsadit si na lednové losování. Vyplňte si sázenku na prodejnách s terminálem Sazka nebo prostě jednoduše si vsaďte při dobíjení kreditu svého mobilního telefonu nebo platbě vyúčtování. Jste připraveni? My ve studiu ano. A tak zahajuji losování Sazka Mobil Šance. Na jeho průběh dohlíží notář. Dnes máme 4. prosince a v prvním tahu losujeme tato čísla. 02 407. Pojďme se společně podívat na druhý tah. Ano, zajímá nás pět čísel. Jaká to budou? 805 41. Gratulujeme všem výhercům, užijte si výhry a nezapomeňte, že v lednu budeme hrát o jackpot 510 000 korun. Mějte se krásně a na viděnou.